místa, připravte se. Pozor. Škoda, ty holky si tak hezky už klekaly, ale bohužel ta levá strana. Bude těžký udržet to třetí místo, když tam jsou. No, na tom pravém to bude asi nádhera. 16-18, ale bohužel o 20 vteřin horší čas Malovic, 38-29. Holky, ta 16, to si někam napište a příště to zkuste na Bavou proude.